Kapitola 0 až 20a, strana 12, cvičení 1. Tuto slovní úlohu jsme již počítali, tak se pustíme do té další. I hned si přečteme zadání. Karel má 18 korun a kupuje barunce Konvalinky. Kolik korun nákup Karla stojí? a kolik korun Karlovi zůstane, tak jdeme znázornit. Má 18 korun, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 prázdných koleček, jako karlových 18 korun, konvalinky. Tak podle tvaru té květiny jsou konvalinky toto a stojí 18 korun. Takže 18 prázdných koleček poškrtám. Dáme je nebo ne my, ale Karel je dá za pro barunku. Tak příklad 18 minus 18 rovná se, no nic když škrtnutého tady nezbylo, rovná se 0. Peníze, tady je 18, 1 korun, když to všechno poškrtám, tak by tam nic nemělo zůstat. Je tady 18 korun, 10 a 5, 15 a 2, 17, 18, tak taky, když to všechno poškrtám, nic nám ze zůstalo. Takže k otázce, kolik korun nákup Karla stojí a kolik korun Karlovi zůstane, napíšeme nebo doplníme odpověď. Nákup Karla stojí 18 korun a Karlovi zůstane Nula korun. Nezůstane mu vůbec nic. Takže máme vypočítanou i druhou slovní úlohu.